a tentokrát budu hrát sám, nebo no, sám, pokud se ke mně kámoš náhodou nejojne. A to je asi pro výborné smá. A teď předevčírem vyšel nový update, Christmas update, vánoční update a jako takového stylu vánoční. Je tam nová zbraň, kterou se pokusíme získat v tomhle live streamu. Je to snowballová zbraň. Střílí to sněžní koule, nebo v angličtině se tomu říká snowball. A je to jako podle mě jako docela dobrá zbraň a dává to teda a jako je to podobný jako grenade launcher, jenom je to podle mě jako o hodně víc efektivnější na basy a takovýhle věci. Ale jako zase to je jako docela jako tu legendární je docela těžký najít, ale jinak jako budu hrát tady 3 zápasy, budu hrát, pak udělám anglický, tohle tím pádem. Třeba půjdem. Sem, protože sem většinou chodím. Nebo ne většinou. Podle mě je to docela dobré místo. Na tohle místo většinou chodím s spoluhráčem, protože tohle místo, tady jsou totiž 2 bráky a vypadá to, že tady jde jsem ještě jeden člověk. To by jsem radši bral nějakou zbraň. Tady není žádná zbraň, tak jsem tak to lituju, že jsem tam šel. Další bandages. Ano. Burst. Ano, a tam půjdem. Tyko shotgun, to se velmi hodí. Nevím, kam ten člověk vlastně šel. A jenom pokud jste neviděli to, ten předchozí záležitý. Tak tohle bylo rychlé. Zajímalo by mě, kde zatraceně vzal tu zbraň. Já jsem se nepodíval do té garáže, jsem blbej. To bylo docela rychlý úmrtí, já docela toho lituju. Ten na to místo už nikdy nejdu. Nebo možná, ale jako na teď určitě ne. A běžte zkoumnout na to předchozí livestream, protože to bylo vlastně nejlepší na tom bylo, že jsem totiž předpověděl, co se je, že jsem tam předpověděl Alexovi, mi ukáželi, sledujte ho na Instagramu. Tak teď jsem si jako mobil, ne. Ne. Dobrá, počkat. Vítězství, ta liga. Thank you.
Počkej, uděláme předtím rychlou Instastory. Já už mám vybraný místo, ale nebudu vám ho ukazovat na mapě, protože je to pro mě zbytečný. Je čas. Nejsem vůbec dobrý hráč ve Fortniteu. Ale už mám tady prokouknutý ty místa. Jednou, když vás takovýhle hry baví, tak bych se vám doporučil jednoho youtubera, jmenuje se Ali A. Podle mě ho už nějaký z vás znáte určitě. Určitě ho znáte. Je to jeden z mé nejslavní, no jako má 9 milionů odběratelů a dělá jako různý jako třeba Call of Duty dělá takovýhle ty to vím, že hodně lidí baví. Pokud byste měli zájem, tak hoděte sledovat, je to jako fakt jako opravdu dobrý youtuber. Já třeba koukám na jeho, od něj mám odkoukaný všechny tyhle místa ve Fortniteu a takhle. Dobrá. Tady začne takhle s brstem a epic. Počkej, to jsem teď zapomněl. Semi auto sniper rifle. Tady ta zbraň má být rychlejší. A to určitě 87 health, teď jsem se toho ubral. A jdeme tak jako, jo, jsme blízko base, blízko bezpečného kolečka, tím máme pohodu zatím. Se schováme, pokud by tady někdo chtěl projít. Tohle je docela oblíbený místo, tím pádem vím, že by ho vem se podívat na komenty vaše. Chle. Živý chat. Hello, ahoj, hello. Takový praplíčko. Zřejmě si nikdo nechce užívat se mnou. Salty Springs, místo, které je docela nebezpečné, je nezrovna jako nejznámější, ale jako chodí do ní třeba 10 lidí každou hru. A určitě to je jedno. Určitě to je. Vlastně hodně lidí chodí do těch měst. Nejlepší pro nás by bylo, kdyby třeba jeden z těchto baráků byl nevylutovaný. Tady ten barák je vylutovaný. Tak se ujistíme, že tam není otevřená, že tam je otevřená čestka. Takže pokud. Ještě v tom kruhu. Dobrá, tak tam podle mě to může být. Ale místo není vylutovaný, protože je libové.
starý člověk. Kde byl, ale... On se skládal v tom stromě. Tak je docela bída. Je to místo, kam chodí hodně lidí. Ok, jsou tam dobré ruty. Podle mě nejlepší, jako... Jen se schovat někde, počkat si, až se všichni povraždí, počkat si na posledního, pak už jenom si dát fight o první místo. Protože když spouštíte do nesmyslných bojů, takhle tak máte daleko šanci pro hru. Česká.
defense.
Ne! Prostě nedoletím, ty voko. Jsem blbej.
Já se mám dobře. Jestli to člověk nebo ne. Ale skáče. Je tady někde. No to ukážu na mapě. Tady někde. Tak točím. Uvidíme, je tady by se hodil snajperka. Počkáme na toho člověka, až ho proběhne. Je problém, že nevidím žádného toho protihráče. Jo, vidím. To by bylo dobré, kdyby se mi nevšiml. Tady jsem se dostal do nebezpečné zóny, ale tady nevím, proč tenhle člověk staví. Teď to můžu úplně nebezpečný. OK. Tohle byla teda hustá eliminace. S rocket launcherem.